Ahoj, já jsem Lucka z Dejzenu Ahoj, já jsem Tomáš a a vítáme vás u těším se, první epizody Dejzen Talks. přesně tak, a já se na to velmi těším. Já taky. Tome, jsem moc ráda, že jsi tady se mnou. Pojďme si tedy vysvětlit nejprve na začátku, co je Dejzen Talks a proč jsme tady, o čem tady ta show bude, co budeme dělat, co se bude dít. Dejzen Talks je vlastně nový podcast naší značky Dejzen a my dva tady společně budeme vykládat o různých tématech, budeme se bavit na témata, která souvisí s rovnováhou, ať už je to mentální rovnováha, fyzická rovnováha, obecně rovnováha těla, duše a mysli, tak jak to v Dejzenu máme nastaveno. A já se chci vlastně zeptat, jaká je naše mise? Tak v podstatě misí tady celkově tohoto podcastu by mělo být předávat nějaké hodnotné myšlenky, které právě se týkají témat jednak seberozvoje, jednak toho, jak žít dlouhý, šťastný, zdravý život. A zároveň, co si myslím, tak je fajn, kdyby jsme sdělili lidem i nějaký svůj příběh o tom, co jsme si prošli my, protože věřím tomu, že ty zkušenosti jsou taky velmi cenné a zároveň cítím, že ty zkušenosti jsme nějaké nazbírali a to jednak věcmi, které nás posouvaly, ale i věcmi, kdy jsme se dostávali trošku níž, trošku na dno a museli jsme se z toho dna někdy lehce, těžce vyhrabat. A to je v podstatě takovou misí tady těchto rozhovorů, tady tohoto podcastu, aby jsme vám předávali nějakou hodnotu v oblasti, která by vás měla posouvat. Tak to vidím já. Ty to vidíš Řekl jsi to velmi nádherně. podobně nebo stejně? Ano, řekl jsi to nádherně, Tome. A já bych tomu jenom doplnila, že v podstatě naším cílem je inspirovat ostatní lidi k tomu, aby se učili i z našich vlastních příběhů a chyb nebo zkušeností a nekopírovali ty samé chyby, které jsme my na svých cestách dělali, ale posunovali se od nich dál. U mě to hodně o sebedestrukci a o autoimunitních onemocnění. U tebe je ta sebedestrukce trošku v jiné formě, přetrénovávání a tak dále, ale k tomu se postupně dostaneme. Co bys vlastně ještě na začátek chtěl o sobě říct tomu lidem, kteří ti neznají? Kdybych to zhrnul úplně v kostce, tak v podstatě pracuji jako mindset a health coach. Znamená to, že se snažím s lidmi nacházet tu jejich rovnováhu, že se snažím nacházet tu jejich cestu, na které budou žít právě ten dlouhý život bez zbytečných limitů a omezení a budou v něm šťastní. Těch způsobů je mnoho, zároveň si myslím, že každý člověk se má kam rozvíjet a já se právě snažím nacházet ty kritické místa v těch našich životních návycích, v těch našich rituálech a snažím se s těmi lidmi, s těmi svými svěřenci rozvíjet právě tyto kritické místa a případně i rozvíjet místa, které jsou naopak jejich silnými stránkami, aby z nich mohli dále těžit. Krom toho v podstatě budu značku Limit Hacker a to je právě ta značka, která posouvá ty lidi. Občas pořádám i nějaký workshop. Zároveň spadám pod Sport Hacking Institute, kde také pořádáme workshopy a kde rozvíjíme lidi zase takovou tou stránkou filozofie, kdy se zabýváme regenerací, stravou, mentálním nastavením anebo tréninkovými plány. Takže to je v kostce, když začnu úplně v rychlosti. Myslím si, že potom půjdeme trošku hloub, potom si řekneme asi víc k nám obou, ale na začátek takové krátké představení. Děkuji, řekl jsi to krásně. Já myslím, že se teda do toho můžeme pustit a pojďme se teda podívat na to, jaké příběhy nás vůbec přivedly tady do těchto židlí a do toho momentu, že tady teď jsme a točíme nějaký podcast, kde se snažíme sdílet svoji cestu k zenu a k rovnováze. Tak Tome, moje otázka vlastně na tebe je, co tě tady přivedlo? Proč jsi tady a teď Tomáš Limit Hacker? No, tak ta cesta byla velmi dlouhá a já bych to možná vzal ještě tak trošku na začátek. Mně se líbí ten název toho dnešního podcastu, že v podstatě je to cesta k zenu. A mě tady přivedla právě ta cesta toho, že jsem se chtěl dostat do zenu. Já totiž ten zen beru jako určitou rovnováhu, určitý balans,
který není o tom úplně být v situacích, že bych byl úplně vyklidněný, ale právě ten zen beru jako kompenzaci toho rychlého světa. A té rychlé doby, kdy neustále jsme tlačeni do nějakého výkonu, do toho žít ten život strašně rychle. A v dnešní době beru právě zen, že se učíme tak trošku zpomalovat. Já často svým svědencům říkám jako hořet, ale nevyhořet. A v podstatě v minulosti, když to vemu, ten svůj příběh, tak já jsem byl hodně ze sportovního prostředí, kdy jsem dělal atletiku. V těch mladších kategoriích jsem byl celkem na tom i dobře. Skončil jsem 3. na republice ve skoku vysokém. Několikrát jsme vyhráli pohár rozhlasu, i když to nevypadalo úplně dobře. A v podstatě ten sportovní svět mě natolik pohltil, že jsem byl orientovaný hodně na ten výkon. A stále ten výkon v sobě mám. Ale v určitý moment, ty už to tam naznačila, přišly nějaké pády, nějaké trable, jednak v rodinném prostředí, jednak začala vypovídat i ta fyzická část toho mého těla, protože krom atletiky jsem ještě dělal fotbal, který mě nesmírně bavil a v kterém jsem v podstatě furt a jsem v něm kovaný. A všechno se to nedá úplně skloubit. Pokud člověk 4x, 5x týdně trénuje, do toho má 1 až 2 zápasy, do toho má atletický trénink a do toho má atletické závody, tak ono se to někde podepíše a to byly takové prvotní impulzy, kdy jsem v podstatě skolaboval. Když už se dostávám k tomu příběhu, když už opravdu jdu já do hloubky, tak já jsem přetrénoval. Nebo byl jsem přetrénovaný, skončil jsem na kapačkách, bylo to den před republikovými závody, nebo 2 dny, když jsem opravdu už měl nastavený celkově ten svůj mindset na to, že tam půjdu zase zvítězit, že se porvu o tu svou medaili. A bylo to jedno z takových mých jako největších životních zklamání, že jsem se nedostal až na tu republiku a že jsem se tam nedostal vlastně příčinou, kterou jsem vlastně ani nedokázal vyřešit. Nevěděl jsem, co vlastně je příčinou, ale nemohl jsem vstát z postele. Nevěděl jsem o sobě a najednou jsem se ocitl v nemocnici na kapačkách a oni vlastně nevěděli taky, co mi je. Takže to byl takový prvotní impuls k tomu, že jsem si uvědomil, že ten člověk musí i občas regenerovat, že musí trošičku pracovat i s tím svým tělem, tak jako aby ho úplně nezhuntoval. A to byl první impuls, když jsem přemýšlel nad tím, že bych mohl být do budoucna i trenérem. Protože já jsem se dostal v podstatě ke koučování, mentoringu přes trenérství, kdy jsem zhruba 7 let trenérem, kdy se snažím předávat právě ty své zkušenosti už svým svěřencům, aby neopakovali úplně to, co já, aby se nepřetrénovali. A potom nějaké další zranění, potom nějaké problémy v rodině, kdy otec byl nemocný a všechno se to zpětně tak nějak začíná nabalovat, kdy si uvědomuju nějaké klíčové momenty v tom životě a díky těm těžkým chvílím, kdy já často říkám, že ty těžké chvíle nám ukazují náš charakter, jsem se rozhodl, že budu se snažit lidem předávat právě ten svůj příběh, ty své zkušenosti, aby oni se mohli poučit z mých chyb a nemuseli ty samé chyby dělat i oni. Takže to jsem se tak rozpovídal. Já chci slyšet víc a věřím, že naši posluchači taky. Řekl jsi to nádherně. Já si cením toho, jak se tady otevíráš a zároveň se v tobě hodně vidím a myslím si, že i pokud jsou tady další lidé, kteří také prošli nebo procházejí autoimunitním onemocněním, tak se v tobě hodně poznávají, protože spoustu z toho, co jsi popisoval, tak je typické pro nás autoimunitáky, jak nám říkám, lidem s autoimunitními onemocněními. Opravdu je tam takový ten tlak na výkon, přesně takové to pojedu tam, vyhraju to, udělám to, dokážu to. A pak to tělo ti dá tu zpětnou vazbu, že takhle to úplně nejde. A ty se dostaneš do hrozné frustrace, protože ty nevíš, co se ti děje. Ono dostat se k diagnóze autoimunitního onemocnění trvá něco mezi několika měsíci až 5 lety. Takže tam v podstatě ten člověk jako dlouhou dobu cítí, že s ním je něco v nepořádku, ale absolutně neví co.
a až po určité době vlastně získá tu diagnózu a tak diagnóza je vlastně většinou ještě prokletí ve stylu, tak teďka tady máte nemoc, máte tady léky, máte to do konce života. Takže já myslím, že spoustu lidí s tebou soucítí, já s tebou soucítím na 100%. A ono, možná právě tím, že se mnou soucítíš, tak ono, teďka by ses mohla trošku uvést ty, ten tvůj příběh a trošku toho tvého začátku, kde jsi začala ty a co vlastně, jaké střípky tě dovedly právě k tomu, že aktuálně jsi ten coach, který lidi vede v těch autoimunitních onemocněních a aktuálně jsi performance coach, nebo ve výcviku ještě stále? Ano, ještě stále ve výcviku. Takže se chystáš být performance coach, takže možná teď je ten správný čas, kdybys nám mohla osvětlit ten svůj příběh a ty tvé první krůčky k té tvé aktuální Lucce. Děkuju. To by začalo teda ideálně v dětství, ale nechci, aby ten podcast měl 3 hodiny. Takže to zkrátím. Nicméně já si myslím, že asi ten nejvýraznější moment, který mě totálně změnil a dovedl právě k tomu, že jsem tady a teď Lucka, která tady sedí, tak bylo, když mi propukla revmatoidní artritída, což bylo v mých 21 letech. Já už jsem od dětství mývala velké problémy se zdravím, mývala jsem časté infekce, mývala jsem velmi často antibiotika, mývala jsem různé problémy s imunitou, pak se přišlo vlastně už v 9 letech, že mám problémy s autoimunitním onemocněním krve, kdy se mi rozpadají bílé krvinky, protože jeden typ bílých krvinek napadá jiný typ bílých krvinek a oni se rozpadají, což je takové jako zajímavé, když imunita bojuje sama proti sobě. Takže já jsem vlastně měla jakoby častokrát infekty, hodně jsem chyběla ve škole a souvisela s tím velká řada dalších potíží. Do toho tady nebudu úplně zabíhat. Nicméně potom takový ten zlomový moment byl, když jsem v 17 letech málem umřela. Já jsem měla velmi těžkou infekci a mně se stalo to, že vlastně oni místo toho, aby mi vyoperovali mandle, které mi vyoperovat měli jako lékaři, tak vlastně mi řekli, že pod kudlu nemůžu, že mám tak strašně špatné výsledky krve, že vlastně ani neví, jestli jakoby ten zánět, který v těle mám, tak v podstatě se nějakým způsobem jako spraví nebo nespraví. A já jsem si tenkrát v 17 letech uvědomila, že umřu. A to je nejsilnější moment, podle mě, jaký si člověk v životě může zažít, nebo minimálně jeden z těch nejsilnějších, když si uvědomíte vlastní smrtelnost. Protože všichni žijeme s vědomím toho, že jednou umřeme, že tady nebudeme do haleluja. Ono existují takový lidé, jako třeba Brian Johnson, který má Project Blueprint a ten se snaží se tak oblazovat, aby jako asi nikdy neumřel, nebo třeba Dave Asprey, zakladatel biohackingu, který chce žít do 180 let. Já jim moc fandím, oběma, já mám ráda je sleduju, ale myslím si, že naprostá většina lidí tam má jako tu vizi té smrti a poměrně dřív než těch 180, ale mně došlo, že umřu a že můžu umřít kdykoliv. A na to 17 letech člověk není úplně stavěný. Myslím si, že psychologové by mi dali za pravdu, že to není ještě úplně ten typický bod v životě, kdy k tomu ten člověk dochází, protože většina lidí si v 17 letech troufám říct, že mají přesně takový ten opačný pocit, že jako jo, umřu, ale umřu, až budu starý nebo stará. A teď jako mám ten život, prostě jdu si ho žít naplno, jdu budovat ty kariéry, dělat ty blbé věci, které už potom nikdy neudělám a tak, že vlastně v 17 mají lidi jiný mindset. A mě to v tu chvíli vlastně úplně přeplo. To byl opravdu kvantový skok, když bych to řekla takovým spirituálnějším termínem. A já jsem si teda uvědomila, že umřu. Řekla jsem si, a naštěstí se to tak ukázalo, že neumřu v ten moment, takže já jsem opravdu jako z té nemocnice potom asi za 2 týdny vyšla po svých. Taková jako hodně zeslábla a tak, ale vyšla jsem po svých. Ale od té doby už můj život nebyl jako dřív. Já jsem začala žít strašně rychle. Začala jsem na sebe ještě víc tlačit, přesně ten tlak na výkon, o kterém si ty před chvílí mluvil, tak já jsem byla úplný prototyp. A začala jsem se hodně jakoby přepracovávat, zároveň tam byl takový ten velký tlak na dokonalost, na perfekcionismus, touha excelovat, takže jsem se i velmi dlouho vždycky učila do noci, abych měla skvělé známky a byla ta premiantka. A takhle jsem vlastně žila několik let, od těch 17 do 21. A čím dál tím víc to vlastně nabíralo na obrátkách, že jakoby já jsem takhle jako už hodně studovala na té střední, postupně teda ale jakoby, že dokončila střední, nastoupila jsem na výšku, nejdřív jsem studovala práva, to mě nebavilo, tak jsem šla studovat marketingové komunikace do Zlína a já jsem vlastně potom skončila v bodě, kdy jsem měla studium na normální denní bázi, měla jsem práci na poloviční úvazek, protože v té době už jsem se živila
měla jsem 2 stáže a do toho jsem ještě dělala projekty bokem. Takže 5 různých věcí a do toho se samozřejmě člověk snažil být jako zdravý a péct a vařit a žít a spát a všechny takové ty věci kolem. A dopadlo to vlastně tím, že já jsem třeba pracovala do 3 do rána, pak jsem šla spát třeba na 4 hodiny, pak jsem šla zase do školy, což teď oba dva jako koučové i určitě naši posluchači, kteří mají selský rozum, tak chápou, že není úplně moudré dlouhodobě dělat. A mně se potom stala taková úplně prkotina, úplně drobná věc. Já jsem spadla na Zlínském festivalu na koloběžce a odřela jsem si hodně koleno a pravděpodobně bych v ten moment napraskl meniskus. A já jsem potom s tím kolenem začala mít potíže, tak jsem vyhledala lékaře, naplánovali jsme operaci, měla jsem naprosto banálně artroskopii, čili vlastně sešití toho menisku. A já jsem se z té operace nemohla zotavit. Normální lidi po té operaci začínají už třeba tak po měsíci plně cvičit a po 2 měsících už klidně normálně běhají. Ale já jsem i po tom měsíci měla to koleno pořád oteklé, chodila jsem na vytahování vody, takové jako zvláštní potíže, které vlastně neměly nějakou konkrétní příčinu. Lékaři mi říkali, že se mi to pravděpodobně hojí špatně z toho důvodu, že mám tu autoimunitu krve, té imunity vlastně, což jako dává smysl, že člověk, když má méně bílých krvinek, tak se hůře hojí a hůře se brání infekcím, takže to jako by dávalo smysl a nikdo to moc neřešil. A ono to potom ale bylo čím dál tím horší. To nebylo jako, že by to konečně odeznělo, naopak to bylo horší, začalo otékat druhé koleno, další klouby a postupně se to vlastně nabalovalo do stavu, kdy já jsem ještě v září 2017 normálně mohla jakoby chodit, sice teda jsem měla to bolavé koleno, pak jsem šla na tu operaci a od té doby to se mnou šlo takhle prudce dolů a vlastně před Vánoci už jsem vypadala reálně, že jsem zase jakoby někde před smrtí, když to tak řeknu, protože já jsem nemohla ani stát z postele, já jsem se budila, měla jsem úplně oteklé prsty, jak Šreka, jestli jste viděli Šreka, tak prostě jak má Šrek prsty, tak takové prsty jsem měla já. Měla jsem je ohlé, nemohla jsem je ani narovnat a měla jsem hrozně opuchlá kolena a 2 hodiny jsem nemohla stát z postele. A každý, kdo mě zná, tak řekne, že já nejsem jiný člověk, takže když já nemůžu 2 hodiny stát z postele, tak to opravdu není jako tím, že by se mi z té postele stávat nechtělo. Je to tím, že to vlastně nešlo. To tělo bylo úplně vyčerpané, pravděpodobně jako dost podobně, jak jste měl ty v tom přetrénování. Takže já jsem byla taková jako hodně polomrtvá. Pro mě byl největší výkon toho dne vždycky stát za 2 hodiny z té postele, rozhýbat si ty prsty, abych jako narovnala, sejít dolů, 1 patro, udělat si snídaní, snízdy a po 4 vylézt nahoru a jako jít znova do té postele a doufat, že umřu. Takže to bylo jako hodně těžké časy, za jednak fyzicky, za druhé psychicky, mě se vlastně úplně rozsypal můj život. Já jsem neustále chyběla v práci, musela jsem přerušit denní studium, kde už jsem měla psát bakalářskou práci. Musela jsem vlastně potom dokončit stáže v takovém jako neúplně optimálním stavu. Stala jsem se vlastně zase finančně závislou na svých rodičích, protože do té doby jsem byla nezávislá, takže najednou jsem musela si od nich brát peníze a žádat přátelé, aby mi nakoupili, protože v té době ještě nebylo rohlík, to přišlo až potom. Takže to bylo velmi nemilé období, za jednak pro můj fyzický stav i pro psychický stav, ego hodně trpělo. A tenkrát vlastně světla taková naděje, když mi lékaři řekli, že mám boreliózu, potom se ukázalo, že borelióza to teda sice asi byla, ale nespůsobovala ty potíže a vlastně, když jsem potom znovu úplně se sesypala, skončila jsem v nemocnici o pár měsíců později, tak tam teprve po těch všech testech mi byli schopni říct, že mám nějaké autoimunitní onemocnění a za další asi měsíc, když jsem měla CRP větší než 240, což už je jakoby nezměřitelné, pro ty z vás, co znáte CRP, C-reaktivní protein, ukazatel zánětu v těle, tak zdravý člověk má CRP menší než 5. Když máte CRP na 40, tak už se dávají antibiotika, protože máte třeba angínu nebo nějakou jinou nemoc. A když máte CRP na 240, tak to už je nějaký hodně těžký zánět v těle. Takže jsem měla CRP takové, že nešla nic změřit. Dostala jsem potom teda kortikoidy, protože paní doktorka, která viděla, jak strašně špatně na tom jsem, tak mě poslala ke své kamarádce v její obědové pauze. Tam mi vlastně zjistila, že mám reumatoidní artritidu a dostala jsem kortikoidy. Za 2 dny jsem mohla skákat přes kaluže, ale tam určitě jako nepřišel ten happy end, protože každý, kdo někdy kortikoidy měl, tak asi ví, že to je jako poměrně dost komplikovaný lék s mnoha vedlejšími účinky a navíc mi to nezastabilizovalo ten stav úplně, takže to v podstatě vypadalo tak, že já jsem třeba jakoby 3 dny mohla normálně fungovat, postupně jsem samozřejmě zase jako nabírala tu práci a ty stáže, zase jsem se jako vracela do toho samého, protože jsem se vůbec nepoučila a vlastně potom třeba 2 dny jsem měla zase opuchlá kolena, byla jsem ve velkých bolestech, byla jsem hodně vyčerpaná, měla jsem mozkovou mlhu, což je typické pro lidi, kteří trpí autoimunitními onemocněními, že mají takový ten stav, kdy nemůžou jasně myslet. Já jsem se vždycky ráno zbudila a já jsem nevěděla,
co se děje, jaký je den, která by je, jestli mám jít do postele, teda z postele, jestli mám jít do kuchyně, do koupelny. Já jsem fakt jako po ránu byla naprosto nepoužitelná. A to je jako jeden z mnoha příznaků reumatoidní artritidy. Takže vlastně jsem jakoby, sice se aspoň už trošku jakoby mohla z toho zpamatovat, ale nešlo to. Já jsem teda zase přidala, našla jsem si stáž v Miláně, odjela jsem na stáž v Miláně. Na té stáži v Miláně jsem si po 2 týdnech ošklivě zlomila nohu. A to byl zase takový ten pád toho ega, protože já jsem měla pocit, že s těma kortikoidama, byť to není optimální, tak vlastně můžu fungovat. Jenže ukázalo se, že to není až tak úplně skvělé, protože mě už za těch pár měsíců užívání těch kortikoidů tak prožrali kosti, že potom, když jsem měla pád z longboardu, tak se mi ta noha úplně roztříštila v kotníku a bylo to velmi nepříjemné, byla jsem na operaci, pak jsem vlastně odcestovala do Česka, ukončila jsem tu stáž, což bylo taky psychicky takový jako nový pád. A aspoň v tu chvíli jsem ale se začala trošičku víc zamýšlet nad tím, když teda ty kortikoidy mě nespasily, co mě spasí. Co je teda to, co mi pomůže, protože mě bylo 22, já jsem chtěla žít naplno, já jsem chtěla pracovat, rozvíjet se, budovat si tu kariéru, že jo, ambiciozní člověk, jako lidi s automunitou. Takže já jsem si pokládala tu otázku, co je teda to řešení. A už někdy v té době jsem narazila na autoimunitní protokol, ale připadalo mi to těžké, protože autoimunitní protokol obsahuje přísnou dietu a další jakoby, opatření v životním stylu a říká jsem si, tak jako to je sice hezký, ale je léto a já chci ty zmrzliny, že jo, a tak, takže do toho nepůjdu. Taková ta typická výmluva. A potom jsem nastoupila do nové práce, můj vlastně první full time, s tím, že si teďka dodělám i konečně to bakalářské studium. A potom, když jsem vlastně po pár měsících si připadala, že to mám stabilní, jako pracovala jsem, brala jsem ty léky, tak nějak jsem se snažila trošku už více vzdělat v tom životním stylu, tak vlastně jsem přišla na vyšetření na denzitometrii, což je vyšetření hustoty kostí, a tam mi přišli na to, že mám kosti prožrané na hranici osteoporózy. Věřte mi, že osteoporózu mít jakoby v nějakých 23 nechcete, takže to přišel nový low, protože pan doktor řekl, že kortikoidy brát nemůžu, protože mi dělají tady tenhle vedlejší účinek, který je prostě nevyhnutelný a pokud jakoby budu takhle dál užívat ty léky, které mě jako jediné držely jako jakž tak v té normě použitelné, tak vlastně skončím s tím, že budu mít umělý kloub, skončí potom i na vozíku. Na druhou stranu moje paní doktorka revmatoložka řekla, že s tím nemůže nic dělat, že vlastně jakoby vzhledem k těm dalším demoncem, které mám, tak mi nemůže dát třeba biologickou léčbu nebo metotrexát. Metotrexát je mimochodem slabá chemoterapie, takže to, když jsem potom zjistila, tak mě to až tak jako nemrzelo, protože kdybych chtěl slabou chemoterapii do těla. Ale to byl teda takový ten moment, já jsem vlastně byla jako úplně takhle smáčknutá mezi 2 mlýnskými kameny a já jsem nevěděla, co dělat, protože jeden doktor říkal, tohle nesmíte, druhý doktor říkal, tohle musíte a já jsem věděla, že jako ta cesta bude asi někde jinde, ale neviděla jsem ji v tu chvíli. A já jsem se tenkrát úplně sysypala, několik dní jsem brečela a potom si vzpomínám prostě na ten moment, já jsem se podívala do zrcadla a já jsem vypadá fakt jako strašně, protože když člověk brečí 4 dny, tak není úplně, že jo, hezký, takže jsem jako nenamalovaná, masné vlastně, rozcuchaná, v pyžamu, opuchlá, bledá, tmavé kruhy pod očima. A ve mně se v tu chvíli zase jako něco zlomilo. A já jsem si řekla, že tohle není můj osud. Že já prostě nebudu v té roli toho pacienta s autoimunitním onemocněním, respektive s vícero autoimunitními onemocněními, která tím jenom trpí a neustále chodí k doktorům a neustále se trápí a stejně není líp a stejně nežije ten život, jaký chce žít. Takže to byl ten moment, kdy já jsem se rozhodla, že půjdu na autoimunitní protokol, na ten se nastoupila ale vždycky po Vánocích, asi o měsíc později. A zbytek už vlastně historie. Já jsem se za 2 měsíce dostala do úplné remise z té těžce progredující revmatoidní artritidy, která byla tak strašně rozjetá, že jsem měla na 16 kloubech na těle. Od pantů přes ramena, lokty, prsty, kyčle, kolena, kotníky, jako fakt na všech těch velkých kloubech plus i na některých malých. Tak mně se podařilo to za 2 měsíce dostat do remise. To nikdo nechápal, já jsem to nechápala. Spousta lidí pochybovalo, když jsem na začátku vlastně do toho AIP šla, že to něco udělá. Ježiš, to je blbost, a jí se má všechno. No určitě. Takže já jsem vlastně překvapila sebe i všechny ostatní. A v tu chvíli jsem viděla, že já musím se věnovat tomuhle, protože já jsem, že jo, se už předtím nějakou dobu trápila s tou revmatoidní artritidou a ještě předtím s těmi jinými autoimunitními onemocněními. V té době jsem vůbec ještě neznala pojmy jako střevní mikrobiom, syndrom propustného střeva, lepek a jeho škodlivé účinky, takže vůbec jsem vlastně nevěděla, jak to v tom organismu funguje. A začala jsem se tomu plně věnovat, až když jsem teda řešila tu revmatoidní artritidu a nastoupila na autoimunitní protokol. Ale já jsem prostě věděla, že to je to, co musím dělat. Já nevím, jestli třeba i ty někdy zažil v životě takový ten moment, kdy
cítíš jakoby ten osudný moment, když řeknu slovo moment, kdy prostě cítíš, že musíš něco udělat, že jakoby je to ten tvůj úkol, který tady v tomto životě máš. Znáš ten moment, Tome? Kdybych si měl vybavit úplně konkrétně, jakože přímo daný moment tady v tomto, jakože se to tak zlomí, jak u tebe, tak u mě to asi bylo spíš postupné, protože Mhm. já jako cítím vnitřně přesně tady to momentum, jakože vím své poslání, vím, co mě naplňuje a vím, co vevnitř hoří. Pro co já hořím, kam se chci posouvat a proč to dělám. Mám tam to své proč. Ale úplně to ve mně nebylo takové to, tak a tohle je ono. Jako možná to tam, jako někdy jsem si jako řekl v ten okamžik, tohle je jako dobrý, ale nebylo to úplně tak epické, jak u tebe. Já jsem k tomu musel trošku dozrát, propracovat se, zkoušet, procházet různými fázemi svého života, jít do různých akčních kroků a teprve je to zhruba asi 4 roky zpátky, kdy jsem fakt jako tušil, že tohle je konečně správná cesta, tak tam jsem začal dozrávat a začal jsem růst a začal jsem dělat ty akční kroky pro to, že teď už vím, teď už jsem si jistý tím svým posláním a teď už zatím jdu a teď se snažím právě ty lidi inspirovat. Ale nebylo to úplně ze dne na den. Já jsem vždycky věděl, že chci nějakým způsobem být přínosný, ale nevěděl jsem jak. Samozřejmě pro mě byl extrémně důležitý sport a už na střední škole nebo už na základní škole jsem chtěl jak kdyby dělat něco se sportem, chtěl jsem pracovat se sportovci nebo chtěl jsem původně jako úplně malý kluk být sám sportovcem. A postupem času se tento sen trošku rozplynul. Nebylo to jenom tím, že jsem jednou přetrénoval, to člověk ještě dokáže nějakým způsobem překonat. U mě potom přišly další zranění. Především jsem měl, a to se mě vlastně docela neže líbí, ale byl jsem až překvapený teďka, i když si znovu říkala celý ten svůj příběh, jak spoustu podobných momentů v tom životě máme, protože jeden z těch momentů bylo právě to, že jsem si poškodil koleno, měl jsem úraz kolena, říká se tomu nešťastná triáda, kdy mě se přetrhaly všechny vazy v koleni, poškodil jsem si meniskus. A v podstatě v ten okamžik, když jsem tu nohu vzal, tak jsem ji viděl ze spodu, viděl jsem si svou patu a shodou okolností mě bylo diagnostikováno jenom to, že mám poškozené postranní vazy, což za další týden, kdy jsem šel k dalšímu doktorovi, bylo vyvráceno a bylo mě řečeno, že jsem měl jít hnedka na operaci, ale z nějakého důvodu i ten další doktor mě na tu operaci neposlal a místo toho mě řekl, přestaň sportovat, ty jsi mladý, ty se z toho možná ještě nějak dostaneš. Samozřejmě to byla jedna z mých osudových chyb, která mě taky jako asi definovala, která mě posunula k tomu, abych inspiroval lidi k tomu, aby nedělali ty chyby, jako jsem dělal já, protože měl jsem s tím kolenem, které se nějakým způsobem dostalo dohromady, spoustu problémů, spoustu potíží a zhruba 3 operace na jednom kolenu, kdy stejně i přesto, že mě v daný okamžik, kdy mě mohli operovat a možná by mě pomohli tím víc, než tím, že mě to odkládali, tak mě naopak poškodili to koleno, protože mě tam začala vznikat artróza. Už mám artrózu na hranici 3. stupně, což není úplně dobrý. Kolem 30 mít artrózu, kterou mývají většinou 60-tníci. A bylo to tím, že opravdu to koleno o sebe třelo, byly tam ty nárazy a prostě se zhuntovalo mechanickým poškozením. Zároveň krom toho, že mě neléčili, tak to má vliv i na to druhé koleno, takže já už mám odoperované i další koleno, mám plastiky křížových vazů na obou 2 kolenech a je to jeden z těch momentů v životě, kdy si člověk uvědomuje, že možná musíme dělat něco navíc a možná, kdyby ti doktoři udělali něco navíc, tak ta kvalita mého života by byla trošku lepší. Co potom
dál v podstatě v tom mém rozhodování, kam směřovat a jak kdyby kam se ten můj vývoj směřoval, kam já jsem se vyvíjel, tak byl zase velmi podobný moment jako u tebe, kdy ty jsi říkala, že jsi v 17 letech uvědomila tu naši smrtelnost. Já jsem zhruba od 13 let si tu smrtelnost taky velmi, velmi dobře uvědomoval a bylo to především skrz to, že můj otec vypadal, že umře. Dostal Hodgkinův lymfom, což je vlastně nádorové onemocnění zhoubného typu, kde opět tam bylo trošku podcenění ze strany doktorů. Otec byl policista. V dnešní době už vím, že třeba i tady to jeho zaměstnání možná mělo vliv na to, že se mu skrz vlastně epigenetiku spínaly určité geny, noční stres a další vlivy, které měly potom možná vliv na to, že nejspíš tady tento nádor se tam začal množit. Takže kolem mého 13. roku bylo otcovi diagnostikováno Hodgkinův lymfom, který tam rostl 7 let, což jako policista chodil každý rok na kontroly, chodil na rentgenové snímky, takže se to dokázalo potom zpětně dohledat. Bohužel zase doktor to nejspíš podcenil, neviděl to, přehlédl, bral to jako sériovou výrobu, tady udělám rentgen a už to neřeším. A v ten okamžik, kdy ho potom rok léčili na to, že má nějaký kašel a dávali mu Stoptusin, tak najednou i on se trošku zbejčil a šel na další vyšetření, které si musel vydupat on sám a zjistili mu právě tady toto onemocnění a pak už to šlo ráz na ráz, kdy potřeboval jít na operaci, kdy jsme ho zhruba s bráchou a mámou rok neviděli, protože byl v Olomouci na onkologickém oddělení. A v podstatě to vypadalo velmi bledě a mysleli jsme si, že o něho přijdeme. Takže to je taky takové momentum, že ten člověk žil pod permanentním tlakem a stresem zhruba 2 až 3 roky, kdy jsme si mysleli, že opravdu umře, kdy to s ním vypadalo špatně. Ale tehdy se zase on rozhodl, že nemůže kvůli dětem, kdy bráchovi bylo ještě míň, my jsme o 7 let, takže kvůli malým dětem nechtěl zemřít, nějak to vybojoval, má sice doživotní poškození, ale je tu s námi a to je velmi jako podobný ten příběh, cítím jako ty jsi měla, uvědomění si nějaké smrtelnosti, pak nějaké zdravotní komplikace, zlomeniny, takže já jsem si uvědomil tu smrtelnost, zároveň mě to v podstatě posunulo do dospělosti. Já jsem měl kolem 13 let, ale už jsem musel být taková jako hlava rodiny, což mě v podstatě ten otec řekl, teď musíš být silný, teď budeš prostě zaopatřovat tu rodinu ty. Takže na dědině musel jsem dělat dřevo, samozřejmě měli jsme tam rodinu, přátelé, kteří mě v tom pomohli a bez kterých bych to jako nezvládl. Být vlastně najednou hozen do toho, že tak teď si hlava rodiny. Ale tak nějak si to člověk sugeroval, vzal si to za své a postupem času, stejně jako ty jsi tam našla prostě ty brigády, stáže, poloviční úvazek, tak já jsem to měl velmi podobně, že hnedka od střední, kdy jsem měl 15 roků, tak jsem si hledal brigády i počas vlastně studia. A byl tam právě zas ten tlak na výkon, že teďka i furt musím tu rodinu tak trošku jako zaopatřit, musím jim odlehčit. Otec je tady na invalidním důchodě, nemůže pracovat, takže musíš nějakým způsobem vydělat peníze a přes ten sport to v ten okamžik ani nešlo. A potom přišlo ještě to zranění, které mě úplně eliminovalo a dostal jsem se spíš do sféry jako obchodu, biznisu, kdy jsem měl nějaké drobné podnikání a postupem jsem si začal uvědomovat skrz další nějaké své pády a zase nárůsty, že to mé poselství možná opravdu bylo spojeno s tím sportem, s tím zdravím, s tou komplexní přípravou toho člověka. Ono ještě člověk, jak víc potom o tom přemýšlí, jak víc se vzdělává a rozvíjí, tak teďka už je to jako nějaký komplexní ucelený celek, ale já jsem do toho musel dozrát. Já jsem tam neměl ten okamžik, tak teďka i to budu předávat, ale já jsem tam měl takový postupný vývoj. Takže to je jenom Já si tak myslím, trošku ke mně, jak to přišlo.
Já si myslím, že tohle byl tak strašně silný příběh, že pokud jako teď někdo necítí emoce, tak asi ty emoce nemá. To byl opravdu hodně silný příběh. Já jsem ani nevěděla, že z toho vlastně prožil v takovém věku, ještě tak dřív než já, ještě to hodilo do té role. Já naprosto souzním s tím, že tě to posunulo do takové té dospělosti předčasné. Já jsem to tak taky měla. Taky mě to posunulo ještě víc, jako už v té dospělosti byla velmi blízko v těch 17, ale víc mě to hodilo do takového toho dospěláckého života. Já jsem vlastně potom i v 18 odešla z domu, taky jsem se začala živit a tak, za rok jsem chtěla zatěžovat rodiče, za druhé ty vztahy nebyly optimální, ale o to víc jsem si na sebe kladla tlak, který teďka zpětně, když jako se na to dívám, tak si myslím, že se na tom taky podepsal, protože že jo, přesně tady takový ten finanční tlak v tom raném věku není úplně dobrý, protože řešíme ještě spoustu dalších věcí, typu studia a tak dále. Takže ty tím, že jsi tam měl ještě jakoby tu roli té hlavy rodiny vlastně, i když ti bylo 15 nebo 14, tak vlastně to je strašně brzo, takže určitě vnímám to, jak tohle je jedna z těch věcí, které tě udělaly tak silným člověkem, jakým jsi teď, protože podle mě jako teď z tebe vyzařuje taková ta vnitřní síla a odolnost a tohle je jedna z těch věcí, které tě tam dovedly a strašně silný příběh, takže děkuji moc za sdílení. Myslím si, že bychom měli udělat i třeba nějakou debatu, nějaký díl, řekněme, tady právě o té spolupráci s lékaři, protože já jsem lékařům vděčná za strašně moc pomoci, ale zároveň přesně, jak ty si popisoval, že tam bylo podceněné to, ať už s tím tvým tatínkem nebo s tím tvým kolenem, tak vlastně já mám úplně to samé s tou svojí nemocí, protože když se ta nemoc začala hodně prudce rozvíjet, když se vrátíme zpátky do toho roku 2017, tak tenkrát lékaři udělali to, no, vezmeme testy na boreliozu a vezmeme testy na rheumatoidní artritidu a testy na boreliozu prostě vyšly negativní, testy na rheumatoidní artritidu byly taky negativní, že testy na rheumatoidní artritidu se vlastně dělají měřením takzvaného rheumatického faktoru nebo rheumatoidního faktoru a ten faktor nemá až nějakých 40% lidí, kteří mají rheumatoidní artritidu. Takže vlastně oni jakoby mi změřili něco, co ale reálně nevypovídalo 100% o tom, že tu reumatoidní artritidu nemám, já jsem tu jí měla v tom těle. A to byl důvod, proč vlastně já místo toho, aby jsem se k té diagnoze dostala hned někdy na podzim, tak jsem se k ní dostala až v dubnu 2018, čili za půl roku. A to bylo jako půl rok, kdy já jsem se šáhla několikrát na dno, nebo to bylo asi jedno velké dno, když to tak řeknu. Takže taky tam jako vnímám to velké podcenění. A jsem ráda samozřejmě za všechny ty lékaře, kteří byli na místě, věděli, co dělali, kteří mi pomohli, ale zároveň jsem taky jako se setkala s lékaři, kteří úplně to neuchopili za správný konec. A já zpětně už třeba vidím, že kdybych jako byla znovu v té situaci, tak už úplně jinak naléhám, funguju, chodím si poslechnout druhý názor, vyhledávám jiné doktory, že bych měla úplně jiný přístup, který jsem vlastně v té době neměla, protože jsem byla vždycky zvyklá na to, že když byl nějaký jakoby problém se mnou, tak jsem byla poslána nějakému odborníkovi, ten odborník se mě kompletně postaral a bylo to vyřešeno. A najednou já jsem byla v té opačné roli, kdy já jsem musela jako hledat, co to je a hledat, k jakému doktorovi mám jít a tak. A vlastně zpětně to vidím i jako svoji chybu nebo svůj jakoby nedostatek v tu chvíli, ale na druhou stranu věřím, že ty věci jsou tak, jak mají být, takže to, že jsem si prošla všemi těmi špatnými momenty a tím hodně těžkým obdobím, tak mělo být. Ale myslím si, že do tohle byla velmi dobrá epizoda. Co myslíš? Já si myslím, že určitě, protože já v podstatě aktuálně už mám rád jenom jednoho doktora, to je Honza Vojáček, můj kamarád, kterému jsem v podstatě tady tento příběh tak trošku taky jako replikoval a ten mě jako řekl něco v tom stylu, ale ty si s tím musel projít. To prostě ten tvůj Matrix ti dal takový výukový program, který ty spotřeboval, abys byl právě tam, kde teďka jsi. A Honza Vojáček, pro ty, kteří ho neznají, tak je funkční lékař, který právě na ten organismus a na ty nemoci nahlíží tím komplexním způsobem. A já právě skrz ty své zkušenosti tam mám ještě spoustu jako nevyřešených emocí v sobě. A jednak skrz to, že mě prostě za mě, já je ještě neustále viním za to, co mě udělali s kolenem. A zároveň neustále viním doktora, který prostě vyšetřoval otce na těch preventivních každoročních prohlídkách za to, že nám tak trošku zkazil dětství a tak trošku ubral nebo hodně ubral kvality
života tomu otcovi, protože kdyby se to podchytilo hned první rok, tak by nemusel být na tom tak, jak je dnes, že má odpálené nervy v nohách, že má dušnost a další věci, které byly spojené s ozařováním, s chemoterapií a s dalšími problematickými částmi té jeho rekonvalescence, o které možná ani nevím. Takže pro mě doktoři jako takové jsou velmi silné téma a prakticky v globálu ho stále ještě řeším sám sobě, protože je to silné téma pro mě, ale může to být určitě zajímavý díl, kdy se na to dá podívat potom jako z nějakého dalšího úhlu pohledu, že opravdu je dobré důvěřovat, ale prověřovat si. Protože opravdu cítím, že na tomto světě musíme vzít i tu zodpovědnost sami za sebe a že to máme ve svých rukách. A pokud já budu slepě důvěřovat svému doktorovi a nikdy už si potom neposlechnu nějaký další názor a nebudu si vyhledávat ty informace, tak na to můžu doplatit tak, jako na to doplatil můj táta, tak jako na to jsem doplatil já, nebo tak, jako jsi na to doplácela ty. Takže může to být opravdu super námět a já tam pustím nějaké emoce, možná trošku pohejtuju doktory, ale jako určitě je to zase o lidech, protože znám taky dobré doktory potom po těch peripetích, když jsem byl na zhruba 2 operacích, které mě vůbec nepomohly a naopak mě to ještě zhoršovaly, nebo ta operace v ten daný okamžik to zlepšila, akorát, že nevyřešila potom úplně až ten finální problém, že tam jsou přetržené ty křížáky a ten doktor mě nechtěl posílat na plastiku vazů v tak raném věku. Takže potom jsem narazil na člověka, já mu udělám i trošku promo, jestli můžu. Je to doktor Neoral v Solomouce, který po období, kdy mě je zhruba 3-4, možná i delší dobu, a 3-4 roky říkal, doktor, skončí se sportem, stojí ti to za to, jenom se huntuješ. Tak potom jsem přišel tady k tomuto doktorovi a ten mě řekl, tak jo, to nevypadá dobře a ty chceš teda ještě někdy sportovat, jo? Tak já jsem samozřejmě na něho kývl, že jo, tak se na to podíval a říká, tak za týden jdeš na operaci, což bylo samo o sobě jako za týden v českém zdravotnictví, že tě někdo veme na operaci, je úplně nonsens. Já jsem nechápal, málem jsem nestihl předoperační vyšetření a všechno okolo. A on mě řekl, no, prostě ti dáme dokupy, aby si mohl ještě zakopat. A říkám, jo, tak tohle je jinčí přístup. A konečně jsem se dostal k tomu odborníkovi. Takže vždycky je to o lidech, vždycky je to o tom, že ten člověk, pokud miluje tu svou práci, tak může být prostě skvělý, tak jako říkám, prostě jediný lékař, kterému teďka i důvěřuji, tak je Honza Vojáček. Možná ještě tady Neoralovi teda, protože ten mě dal trochu dokupy po té pohybové stránce, jak se dalo. A v podstatě v každé té službě, ať je to lékař, ať je to coach, ať je to ve finále překladatel, tak vždycky je to o lidech a pokud ten člověk tu práci miluje, tak ji odvede na 100%, možná tam dá ještě něco víc a v ten okamžik vlastně to je pro tebe ta hodnota a ty dostáváš kvalitně odvedenou práci a je to potom to úplně nejlepší. Takže můžeme udělat i rozhovor na téma lékaři a třeba najdeme i nějaké dobré. Určitě. Dobří lékaři existují, za jednak několik jich znám, s několika spolupracuju. Věřím, že skvělý lékař je i ten, který mi bude za 3 týdny operovat nohu, protože jdu vytahovat ten osteosyntetický materiál, který mi drží kotník pohromadě. Mám tam 2 velké šrouby, 6 malých a destičku, takže to půjde z nohy ven, konečně po 5 letech. Tak se na to těším, nebo netěším se na tu operaci, těším se na to, že už nebudu mít železa v noze, protože mi to samozřejmě omezuje trošku za jednak v rozsahu, za druhé ve sportu, já dělám japonské jiu-jitsu a další sporty, takže není to dobré, když máte železo v noze. A myslím si, že ta epizoda bude hodně zajímavá. Já mám jak dobré, tak špatné zkušenosti s lékaři, ale přesně jak říkáš, je to o těch lidech. Já čím víc jakoby vidím i do zdravotnictví, skrz to, že jsem zdravotní coach, tak vlastně vnímám, že hodně velkou roli v tom opravdu hraje ten systém. Tak jsou lékaři podfinancovaní, přetížení, to, kolik času mají
vlastně od pojišťovny, že mají třeba 10 až 15 minut na toho člověka, takže potom se od toho taky odvíjí, protože chcete stihnout za 10 minut, když máte řešit nějaké komplexní autonomní onemocnění, že jo? Takže tam je to v podstatě hodně jakoby systémově podmíněno a samozřejmě to už potom, jak to ten daný člověk, lékař pojme, tak je na něm. Myslím si, že to bude zajímavá epizoda. Každopádně bych teďka se ráda vrátila k tomu, kde jsem skončila v tom mém příběhu. A to bylo v tom momentu, kdy jsem říkala, že jsem si po těch 2 měsících AIP uvědomila, že to chci šířit dál. Nebo ono to nebyl tak jako epický moment, že bych najednou jako dala výpověď v práci a odešla a udělala si logo Lucky AIP a řekla, tak já teďka budu Lucky AIP a budu koučovat lidi. Od toho momentu, kdy jsem si uvědomila, že chci jít s tím něco dělat a pomáhat lidem, co mají taky autonomní onemocnění jako já. Do toho momentu, kdy jsem reálně začala, tak byl ještě asi rok a čtvrt, protože já jsem si ještě dál dojížděla tím protokolem, v podstatě tam je eliminační fáze, kdy máš vyřazenou stravu, pak máš zařazovací fázi, takže jsem si zkoušela ty potraviny, zároveň jsem postupně přitom i vyřazovala léky pod vedením lékařů, což vyřazování kortikoidů není úplně příjemná záležitost, tam i když se vyřazuje po třeba 2,5 mg, tak stejně to tělo na to reaguje, takže já i když už jsem byla v klinické remisi, neměla jsem žádné symptomy, žádné otoky, žádné bolesti, žádné nálezy v krvi, normální CRP, všechno bylo v pořádku. Tak vlastně stejně vždycky, když jsem ten kortikoid snížila, tak tím, jak to tělo na to bylo navyklé, tak reagovalo těma stejnýma reakcemi, jaké jsem měla v podstatě, když jsem měla rheumatoidní artritidu v té nejhorší fázi. Takže to byl ještě takový jako několika měsíční proces po té eliminaci. A pak teprve konečně jsem se dostala k tomu, že jsem odešla. A nebylo to ještě ani tak, že jsem vlastně já přišla hrdě s tou výpovědí a řekla, tak já odcházím, já budu Lucky AIP, ale bylo to tak, že vlastně mi nebyla prodloužená smlouva. A já v tu chvíli, kdy jsem jakoby se do toho dostala, tak jsem si říkala, pane, že to je hrozné, já jsem se tomu jako sesypala, plakala jsem, říkala jsem, já tu práci mám ráda kolegy a tak. Ale na druhou stranu mi došlo, jak pokaždé, když třeba vyplňuju ty tabulky, nebo prostě dělám něco, co absolutně nedávalo smysl a zvládnu by to dobře nakóděný robot. V dnešní době jsem měla inteligenci, si sedím, že to brzo bude dělat nějaký jako AI. Tak vlastně jsem si říkala, že jako tím hrozně marním svůj životní potenciál. Já jsem to ještě teda neuměla takhle pojmenovat, ale já jsem cítila jakoby nějaký takový ten gap, tu propast mezi tím, jako co dělám a co bych mohla dělat. A hrozně mě to žralo. A potom teda, co jsem jako dobrečela a uklidila se, tak mi došlo, že vlastně je to dar, že to je přesně takové to pokupnutí osudu, jakože holčičku, už si tady moc dlouho běž konečně co dělat s tím AIP. Takže potom, když mi teda jakoby doběhla ta smlouva, tak jsem odešla, vzala jsem si pár měsíců volno, připravovala jsem Lucky AIP jako projekt a pak jsem to teda spustila. Takže zhruba nějaký rok a čtvrt ještě od toho momentu, kdy jsem si uvědomila, že mám dělat AIP, po ten moment, kdy jsem konečně začala dělat AIP. A já bych chtěla říct, že jako tady asi ta cesta končí a že je to happy end, zase jsem měl zvonec, pohádky byl konec, ale tak to vůbec nebylo. A já jsem vlastně v souvislosti s tím ještě řešila potom několik poruch příjmu potravy. Jedna z nich se mi právě rozvinula už během autonomního protokolu, kdy já jsem velmi zhubla během té eliminační fáze, což se stává, když ta strava není úplně dobře uchopená, ale zase měla jsem možná setinové informace oproti tomu, jaké mám teď, takže jsem si to nebyla úplně schopná jakoby sama vybalancovat a u mě to právě hodně brnkalo i na to, že já jsem od 17 let dělala fotomodeling, takže já jsem vždycky měla kolem sebe takové ty hubenější, krásnější holky a taky jsem vždycky chtěla být krásnější a hubenější. Tím pádem, když jsem začala ztrácet váhu a přitom jsem začínala na zdravé váze nějakých 63 kg na 75 cm na začátku eliminace. Když jsem končila, tak jsem měla 48, to vypadá jak zdachou. A místo toho teda, abych jako zdravý člověk si říkal, hubnu, to není dobrý, půjdu třeba k výživovém poradci, nebo aspoň si otevřu kalorické tabulky CZ a zadám si tam, co jím. Tak já jsem to neudělala a jsem byla, jo, to je super, já mám velikost XS, a pak jo, to je super, jo, že XS velké, mám 2XS. Mě to brinkalo na úplně jinou strunu v té hlavě. A je opravdu zajímavé, jak nějaká taková jakoby vnitřní touha po něčem, kterou v sobě dlouho máte, dokáže naprosto zakalit vaše rácio. Já jsem fakt v tu chvíli neviděla, jak strašně podvyživená, jak strašně vychrtlá, jak strašně nezdravá jsem. Mně se vlastně v tu chvíli i zlepšoval celkově ten stav, protože jsem si procházela tím AIP, uzdravovalo se mi to střevo a vlastně jsem si říkala, teď mě nikdy v životě nebylo líp, proč mi furt všichni říkají, že vypadám nezdravě hubeně. Teď já se cítím skvěle, nakupuju si to oblečení, chodím cvičit, medituju, spím už těch 8 hodin denně, jím tu protizánětlivou stravu, tak na to se všichni jako stěžují kolem mě. A bylo to asi ještě dalšího půl roku, to už jsem byla v zařazovací fázi, než jsem si uvědomila, že opravdu mám problém, že mám
opravdu velký problém s tou váhou a že evidentně jsem v anorexii, což mi trvalo přiznat si ještě nějakého dalšího třeba 4 roku a úplně naplno jsem si to přiznala, až když jsem si dělala certifikát AIP Certified Coach, abych mohla právě předávat autonomní protokol dál v Česku. Až tam, když se mluvilo o tom, jak lidi, kteří mají náběh nebo měli někdy poruchy příjmu potravy, mají mít to AIP úplně jinak, mají to být pod vedením kouče, nemají se právě takhle pořád vážit a tak dále, tak vlastně až tenkrát jsem si opravdu připustila po nějakém, řekněme třeba dalším jako 3/4 roce od toho momentu, když jsem začala hodně hubnout, že mám anorexii. Takže to byl takový jako další propad, protože člověk si myslí, že tak to je skvělé, já jsem si prošla AIP, najednou je to úžasné, prostě nemám ty léky, nemám ty potíže, jsem v klinické remisi a najednou zase člověk spadne z toho obláčku úplně do pekel. A právě tady to padání nahoru dolů, respektive jako vzlétání a pak zase padání, vzlétání, zase padání, tak je jako pro ten můj příběh velmi typické. On se to opakuje v hodně různých epizodách a momentech. A mě trvalo hodně dlouho, než jsem si uvědomila, že tohle všechno je právě ta sebedestrukce. Že tohle je to, co vlastně mě ultimátně ničí a je úplně jedno, jestli to jako fyzická forma, jako třeba ta revmatoidní artritída, nebo psychická forma, jako anorexie, která vlastně vás teda ničí fyzicky, ale došlo mi, že opravdu to pojítko toho všeho je sebedestrukce. Ale k tomu samozřejmě vedla ještě další cesta. Je teda v tu chvíli jsem si uvědomila, že mám problém s anorexií, začala jsem to teda řešit, začala jsem chodit do Brna do centra Anabel, kde jsou skvělí odborníci, kteří mi pomohli právě začít přeskládávat ten vztah k tomu jídlu, plus jsem si našla svou trenérku Bohunku Hláskovou, která mi pomohla postupně navyšovat tu stravu. Já jsem měla pocit, že to do mě cpe to jídlo jak do husy, jak se to v těch filmech dělalo s tou vařečkou, protože to bylo sice přidávání 10 gramů bílkovin na 20 gramů sacharidů za den třeba, jakoby za týden vždycky a pak se další týden se to navýšilo. Ale já jsem měla pocit, že už to do sebe nedostanu, to jídlo. A v tu chvíli jsem teda měla taky ten dobrý pocit, že se teda vzlétám, že je to dobré, že se jako posunu nahoru. A já jsem najednou začala mít strašné hlady. I když jsem jakoby jedla tak, jak jsem měla jíst podle toho rozpisu s ním, cvičila jsem, spala jsem, nějak jsem se jako nezatěžovala tím, že bych nejedla, tak jsem se vlastně dostala do bodu, kdy já jsem pak jakoby začala mít extrémní hlady, začala jsem se přejídat a pak se mi vlastně z toho rozvinulo záchvatovité přejídání, což byla jako další úplně nová epizoda Loulou, protože já jsem potom těch svých 48 kilo přibrala na nějakých 75 asi během 4-5 měsíců, což pro člověka, který si jako hrozně moc užíval, že je hubený, tak najednou bylo strašně těžké být taková jako, u nás se říká moravská holka, ale jako na to ego to vůbec nebylo dobré. Takže to byl zase jako úplně nový propad, který jsem zase řešila v tom Anabel, nebo konstantně jsem tam chodila a řešila to. A v tu chvíli jsem právě teda už rozjížděla lidské AIP, už jsem začala koučovat první lidi. Tohle na tom to bylo skvělé. Ale věděla jsem, že prostě nemám pořád toho sebedestruktivního démona skroceného, v tu chvíli jsem to začala tak nějak chápat, že nejdřív mám ortorexii, pak mám anorexii, pak mám záchvatovité přejídání, předtím 3 autoimunity, že opravdu jako ta sebedestrukce je takový leitmotiv mého života, což pokud jste někdy měli sebedestrukci jako leitmotiv svého života, věřte mi, že to tam mít nechcete. Takže já jsem se vlastně začala víc a víc věnovat své psychické stránce, začala jsem chodit na šamanské rituály, začala jsem chodit na různé kurzy, začala jsem číst právě třeba Honzu Vojáčka, kterého mám taky velmi ráda a hodně mě i nasměroval v té mojí práci a v tom uchopení toho, co dělám. Já jsem do teorie AIP přidala 6. pilíř, který je o psychice a psychosomatice a bylo to přesně tady z toho důvodu, že jsem viděla u sebe, že člověk se sice dostane z toho jakoby nejhoršího fyzického stavu, ale pak začne nacházet úplně nová dna v úplně nových oblastech a řekne si, to tady nikdy není přece klid, tady jako mi nikdy v tom životě nebude líp. A tak jsem se teda jako postupně propracovávala k tomu, že jsem začala chápat, jak strašně sebedestruktivní člověk jsem. Nejvíce mi v tom pomohla kognitivně behaviorální terapie, kde se člověk zaměřuje na své automatické myšlenky. A v momentu, kdy jsem pochopila, že mé automatické přesvědčení o sobě je, že jsem mess, což je anglicky jakoby nepořádek, nebo že jsem fail, čili selhání, tak jsem pochopila, proč vlastně na sebe tak strašně extrémně tlačím. Proč tak strašně tlačím na výkon, proč se pořád snažím o perfektní, aby všechno bylo perfektní. Proč se mi často stává, že se přetížím tak moc, až se úplně vyčerpám, pak se úplně sesypu pod tíhou toho všeho i vlastně pod jakoby těmi svými vnitřními biasy o tom, jak jsem nedobrá, nedokonalá, mes a všechny tady ty věci. Pak několik dní brečím a pak zase jako vstanu a řeknu si, dobrý, tak já to jdu zase jako nakopnout a všechno to zvládnu a takhle jdu zase nějakou dobu a zase se sesypu. Takže to bylo taky hodně bolestivé období, které vlastně jakoby doznívá ještě doteď.
Ale teď, když už vidím tu sebedestrukci z úplného nadhledu vlastně, z toho, jak se mi to všechno propojilo, jako ta skládačka, tak už se s tím dá úplně jinak pracovat. Takže vlastně, když teď udělám taky jako oslý můstek k tomu, proč se ta dnešní epizoda jmenuje Naše cesta zvedlo, tak je to i z toho důvodu, že mě vlastně skrz tady všechny ty pády a zdravotní i psychické potíže pomohlo pochopit, že sebedestrukce je to, co mi vlastně krade ten zen, tu rovnováhu v tom životě. A pracovat na tom je vlastně to, co je jako úplně nejprimárnější pro mě, abych měla ten svůj well-being, či nějaký jako blahobyt, opravdu na takové úrovni, abych o sobě mohla říct, že jsem zdravý, spokojený, vyrovnaný a šťastný člověk. Na to mě napadá otázka, jestli jsi aktuálně v zenu. Teď jo. Teď jo, kdyby se si zeptal před nějakou dobou, tak řeknu ne. Má to pořád samozřejmě ty vracející se tendence, tak jako třeba lidi, kteří jsou alkoholici, tak prostě je to táhne k tomu, nebo byli alkoholici, tak je to k tomu občas táhne, nebo lidi, kteří měli jiné závislosti, tak je to k tomu táhne. V podstatě já si troufám říct, že ta sebedestrukce je taková taky forma závislosti. Je to jakoby ten vnitřní démon, který se bere různou podobu. Někdy vás ničí, nebo mě teda někdy ničilo v podobě těch poruch příjmu potravy, někdy v podobě těch autoimunit, někdy právě v tom extrémním workoholismu, v různých podobách, ale vlastně pořád je to ten samý problém. A já si myslím, že to vlastně taková jako závislost, kterou si člověk sám vyvinul proto, že se nemá dost rád, že se tím jakoby sám podvědomě, ale záměrně ničí, protože se prostě nemá dost rád a má pocit, že si nezaslouží být tady na té zemi, že si nezaslouží být šťastný, že si nezaslouží být úspěšný, že si nezaslouží ty věci, po kterých práhne v životě. Já třeba teďka píšu knihu zrovna a tam jsem přesně na všechny tyhle ty věci narážela, protože to bylo jak úplně takový jako ostrý kontrast toho, jak něco hrozně moc chci a vím, že je to přesně to správné, co mám udělat. A na druhou stranu, jak mě úplně drží takové to, ale ty na to nemáš, prostě chceš psát knihu, kdo si myslí, že si abys psala knihu. Takže tam se mi to jako taky hodně potkalo. A v podstatě to přepracovávání toho vztahu je strašně dlouhodobá věc, takže určitě ještě nejsem v bodě, kdybych mohla říct, moje dny jsou jenom zenové, všechno je krásné, všechno je úžasné. Ano, v podstatě Dayzen i vznikl tak jako společná iniciativa 3 workoholiků, kteří do určité míry už zpracovali nebo zpracovávají svůj workoholismus a hledají právě tu rovnováhu v tom životě a chtějí pomáhat i jiným lidem, kteří stejně jako my chtějí být úspěšní a krásní a výkonní a nebojí se postavit se třeba do pozice manažera nebo CEO nebo nějaké jako opravdu vysoce výkonnostní pozice. Ale zároveň chtějí být zdraví. Jsou to lidi, kteří nechtějí spát 4 hodiny denně. Jsou to lidi, kteří právě nechtějí trpět onemocněními, protože jestli jedna věc, kterou vám tady můžu zaručit, tak je to, že pokud se k sobě budete chovat tak, jak jsem se já k sobě chovala, tak rozhodně vás to dřív nebo později dožene. Rozhodně vás to dožene. Nevíte, jestli to bude opravdu za 3 roky, jak to bylo třeba u mě v poměrně dost mladém věku, nebo jestli to bude v 50. Znám třeba případy lidí, kteří byli prostě vysoce výkonnostní, úspěšní, hodně makali a pak třeba v 54 měli infarkt a umřeli. Takže tady opravdu jediné, co vám můžu zaručit, je to, že pokud se k sobě nechováte hezky a neudržujete si tu rovnováhu v tom životě průběžně, tak vás to jednou dřív nebo později dožene. To je prostě železné pravidlo, ta karma tady je, respektive to není až tak o karmě, jako o tom organismu, který má nějakou hranici. U mě ta hranice byla hodně snížená tím, že jsem byla hodně nemocná od dětství a měla jsem už několik autoimunit, takže kdybych třeba byla pořád zdravá, a začala se tak strašně moc ničit tím workoholismem a všemi těmi dalšími věcmi, tak bych takhle vydržela třeba do 40, do 50. Ale u mě to přišlo v tom mladém věku, já jsem za to vděčná, já jsem vlastně teďka zpětně už vděčná za všechny ty potíže. I třeba, a to je právě rozdíl, co si myslím, že potom taky probereme v té epizodě o lékařích, já už jsem třeba i vděčná právě za ty doktory, kteří mi nepomohli, nebo za ty doktory, kteří neměřovali, nebo za ty doktory, kteří mi dali třeba Lexaurin a řekli mi, že to mám z hlavy jenom, protože mi nic není podle nálezu. Tak já už jsem za takový zpětně vděčná, ale chtělo to strašně moc vnitřní práce. A myslím si, že ta moje cesta jakoby toho propracovávání se opravdu do té úplně nejhlubší roviny toho zenu bude ještě dlouhou dobu trvat, ale já jsem to byla hodně otevřená, já tohle vlastně sdílím i na svém Instagramu Lucky AIP, i vlastně teďka nově tady s tebou přes Dayzen Talks, takže já si nebojím to říct, rozhodně nejsem nějaký jakoby vybalancovaný, perfektní coach, guru, který má všecko v pohodě a všecko je jako úžasné,
ale taky si vlastně řeším ty problémy, jak každý z nás, taky řeším výzvy všedního dne, taky řeším různé komplikace, taky řeším rodinu. Taky vlastně jsou ty momenty, kdy nejsem v souladu s tím svým daimonem, o tom si určitě taky někdo uděláme nějakou hezkou epizodu o daimonovi a eudaimony a celém tady tom stoickém konceptu. A tohle třeba byla taky jedna z věcí, které jsem si musela připustit, že je OK tak mít. Protože já v ten moment, kdy jsem se stala tím AIP coachem, tak jsem měla právě ten pocit, že musím jakoby mít ty perfektní jídla, abych to mohla ukazovat na tom Instagramu a těm svým klientům, že musím mít jako ten perfektní lifestyle, aby prostě, když už se na mě člověk jako podívá, tak abych vypadala zdravá a krásná a inspirativní. Takže já jsem si jako nastavila ve své hlavě opět takový ten typický velmi vysoký nedosažitelný, bych řekla, obraz toho, jak mám vypadat, jak mám fungovat, prostě perfektní všechno, což oba dva asi tady víme, že perfektní to nikdy nebude a já ti potom dám slovo a zeptám se, jak vypadá tvoje perfektní. Ale vlastně já jsem se jako hodně dlouho v té roli toho kouče, když jsem teda jako zpracovala ty poruchy příjmu potravy, s těma musím zaklepat, že jsem taky v úplné remisi, stejně jako s autoimunitními onemocněními, takže můj vztah k jídlu je teďka zdravý a vyvážený a jim dobře a jim dostatečně, ale já jsem se tím v té době, když jsem měla zase ty jinčí věci, tak jsem jako zpracované, tak jsem se tím ničila. Právě tím očekáváním, že teď už teda to mám jako za sebou a teď budu ten perfektní coach, který bude prostě chodící jako ukázka prostě toho, jak to má vypadat. A povolit si právě to, že sice jsem coach, to, že sice mám ty nemoci a ty potíže v remisi, ale že stejně i tak já mám někdy blbé dny, někdy na mě přijde depka, někdy mám úzkost, někdy nemůžu spát, někdy jdu pozdě spát, záměrně, nebo jako ne až tak záměrně, ale prostě neohlídám si pevně tu večerku. A že vlastně jako nejsem dokonalá, tak tohle si připustím, vytrvalo ještě třeba první 2 roky mé koučovské praxe. Jak to máš ty s tím perfektem, Tome? Samozřejmě taky se přibližuju k tomu být trošku perfekcionalista, ale myslím si, že to tam nemám úplně až tak jako posazené, jak ty. Já v podstatě, nevím, jestli to můžeme prozradit, že jsem trošku byl u zrodu lidský AIP, Ano. protože jsme spolupracovali v podstatě v mém bývalém projektu na tvorbě webu. A tak tam jsem cítil opravdu, že ten perfekcionalismus na té tvé straně je obrovský. Byla jsi popravdě jeden z mých jako nejnáročnějších klientů, co nás vlastně jako spoustu věcí naučilo v tom projektu. A bylo to strašně zajímavé, že ty jsi to fakt jako brala do detailu. Ten projekt vlastně ještě nebyl, řekněme, živý. A ty si přemýšlela už v tak velkém rozměru, že už je to najednou jako korporát skoro. A to je právě to, že já mám rád jako detaily, mám rád vychytané věci a mám rád svůj život na vysoké úrovni. Ale spoustu věcí si dokážu tak jako zjednodušit a říct si, je to v pohodě, je to OK, nemusí to být až tak dokonalý. Takže já ten perfekcionalismus nemám úplně na té 10, kde možná bych dokonce řekl, kam se až blížíš ty v některých momentech. Já jsem na 15. Já ti to prozradím, já jsem 15. A já jsem zhruba tak jako, kdybych to měl tak jako sečíst někde okolo 7, 6, že spoustu věcí fakt beru flegmaticky, že tam mám hodně ten jako takovou už nějaký jako klid, tu rovnováhu, že už to beru tak jako, že nepotřebuji mít všechno úplně dokonalý, protože někdy by mě to muselo až trošku jako svírat, že už by mě to možná až moc jako tlačilo na ten výkon. Samozřejmě ten výkon jako takový očekávám ten výkon sám od sebe. Je to potom i práce s tím svým egem někdy, že opravdu člověk od sebe někdy očekává až příliš, chce dělat ty velké kroky a přitom sám moc dobře ví, že vlastně ta cesta k tomu úspěchu vede většinou přes ty malé krůčky, které nás posouvají sice byť třeba jenom o 1% denně, ale posouvá nás někam. Takže já už v tento okamžik vím, že nejsem úplně perfekcionalista, vím, že někdy některé ty mé věci jsou trošku možná až podceněné, ale beru to tak, jak to je, beru ten život tak, jak přichází a možná je to i tím, tak, jak přicházel ke mně, to, co si člověk prožil, zažil, kdy kolikrát jako byl na hraně něčí smrti,
smrti blízké osoby, kdy kolikrát v podstatě, když to i vezmu, tak jsem byl 3krát u smrťáku, když jsem zachraňoval člověkový život a ten život vyhasnul. 2krát už jsem teda jako byl jenom přihlížející, ale jednou to bylo hodně intenzivní, kdy jsme konkrétně viděli s mým kamarádem nehodu, taky to bylo v relativně nízkém věku, mě bylo kolem 15-16 let. Před náma se vysekal cyklista, který neměl helmu, prásknul o zem hlavou a už potom jenom vykrvácel, takže pak si ten člověk uvědomí, že někdy nepotřebujeme úplně jít až na ten výkon, nepotřebujeme mít všechno perfektní a i když se něco nepovede, tak život jde dál. A můžeme být rádi, že tady ještě stále jsme, můžeme být rádi, že fungujeme v nějaké normě. A samozřejmě potom je to o tom najít tu rovnováhu, najít nějaký zen, najít nějaký balanc a nedělat ty prvky, které by mě z dlouhodobého hlediska mohly poškodit, mohly by mě uškodit té kvalitě toho zdraví, protože v jednom, co jsou doktoři jako dobří, takže nám tu délku života opravdu prodlužují. V dnešní době je průměrný věk dožití kolem 80-85 let. Nevím konkrétně to číslo, ale rozhodně je to už hodně vysoké číslo, když bychom se podívali třeba 50-60 let naspět, kdy opravdu ta doba dožití byla daleko kratší. Takže v tom jsou ti doktoři a ten farmaceutický průmysl, nebo možná spíš biznis, bych řekl, jako dobrý, že nám to opravdu dokáže hodně prodloužit, ale otázka je potom kvalita toho života. A kvalita toho života právě na tom sklonu toho života, kdy třeba posledních 10 let nemusíme být až tak aktivní a můžeme být třeba jenom ležáci. Sice žijeme, ale to už potom není život, to už je za mě jenom přežívání. Takže já už teďka i ty věci si nesnažím tolik připouštět, už se snažím být víc vyklidněný, samozřejmě taky to je nahoru dolů, ale snažím se být v nějaké rovnováze, aby ta sinusoida nedělala velké oblouky, ale aby si dělala jenom takové malé vlnky a když jdu dolů, tak abych věděl, že prostě se z toho dna vždycky dokážu odrazit a že ta vlnka bude jenom malá, protože už vím spoustu věcí, které znám, protože už mám ty zkušenosti a protože už vím, jak s tím třeba i pracovat. Takže tak je to v tom mém pochopení, tak je ten můj perfekcionalismus nebo to perfektno a tak to vnímám já aktuálně. Tohle určitě taky někdy mnohem víc rozebereme, protože u mě to i v celém tom příběhu, ale i v celé mojí práci hrálo a hraje dost velkou roli, právě ten velmi silný, intenzivní perfekcionismus. A daří se mi to krotit až poslední dobou a je to z několika důvodů. Za jednak čtu výbornou knihu, která se obávám, že ještě není v češtině, takže řeknu ten anglický titul Perfectionist Guide to Losing Control, což je kniha určená vyloženě ženám, jako jsem já, takové ty perfekcionistky, které jsou na sebe velmi přísné, vlastně i na své okolí mají vysoké požadavky, můj partner by mohl vykládat. A potom vlastně jakoby se tím ničí, protože jsou dva typy perfekcionismu, je maladaptivní perfekcionismus a adaptivní perfekcionismus. Maladaptivní, jak už vlastně vyplývá z té předpony mal, tak je ten, který je neskrocený a ničí nás. Přesně tak, jak já jsem ničila sebe a pravděpodobně i tebe a celý tvůj projekt, když jsem dělala svůj web na začátku Lucky AIP, tak přesně takhle to vlastně funguje, že člověk se necítí šťastný, neumí si užívat věci. Pro mě třeba jedna i z velkých takových těch průlomových chvil v mojí terapii byla, když jsem si uvědomila, že navzdory tomu, co všechno dělám, čemu se věnuju, i třeba, co jsem už dokázala, když to tak jakoby řeknu, tak v podstatě, že neumím jako prožívat moc radost. Že já jako málo kdy cítím v životě radost a to jsem si řekla jako počkat, jako proč necítím radost, když dělám to, co miluju, mám lidi, které miluju. Proč jakoby, když se vlastně cítím naplněná na spoustě frontách ve svém životě, tak necítím tu radost. A já jsem pochopila, že perfekcionismus je jedna z těch hlavních překážek, protože radovat se jenom ve chvíli, kdy je to perfektní a v tu chvíli si ještě říct, no ale tak to není důvod k radosti, takhle to mělo být vždycky a pojďme dál. Tak není cesta, jako jak žít život v radosti. Takže určitě si o tomhle uděláme větší nějaký pokec, tak já si bych to viděla na epizodu, jelikož téma perfekcionismu vím, že se taky týká hodně lidí, ať už v našem okolí, třeba lidí, které já koučuju, pravděpodobně lidí, které koučuješ ty a obecně je to hodně populární téma,
takže se na to velmi ráda s tebou pobavím. A jenom k tomu, jak jsi říkal o těch vlnkách, tak ty jsi to nádherně řekla, já to musím ještě okomentovat. V podstatě ta rovnováha v tom životě, to není o tom, že člověk to má jako takhle, že si někde na osvíceném momentu. Věřím, že takový lidi třeba jsou, že jsou na nějaké jakoby opravdu vlně totální stability, v nějakém stavu hlubokého vnitřního osvícení. Ale řekněme si, že to jsou třeba tibetští mniši, jsou to asi jako nějací další spirituální lidé, ale pro nás běžné smrtelníky to pravděpodobně jako nebude takhle, ale bude to mít právě ty vlnky. A to je to, co já jsem si musela připustit, že vlastně já jsem tak jenom člověk a mám ty vlnky. Že vlastně jako nemůže být tady ten svůj standard a perfektní a všechno je krásné a úžasné neustále, ale že se to tam takhle bude střídat. A ve chvíli, kdy jsem to pochopila a přestala se snažit o to, aby to bylo jenom takhle, tak to právě přestalo dělat tohle. Že jak si opravdu člověk, teďka by došlo, že lidi, co nás poslouchají jenom audio, tak si neví, co tady ukazuju rukama. Já jsem chtěla jakoby ukázat, že vlastně, když člověk si přestane tlačit na to, aby to měl v jedné stabilní křivce, tak už to nemá jako seismograf, výkyvy nahoru a dolů, ale už jsou to opravdu takové ty mírné vlnky, které se tak jako zhoupnou, ale vždycky to ten člověk zvládne. A mě v tom teda hodně pomohl i můj mentor Brian Johnson, který říká, že ani on, ani já, ani nikdo z nás dalších nebude první dokonalý člověk na světě. A když vlastně jsem tohle poprvé uslyšela od něho, od člověka, ke kterému velmi vzlížím a který mi velmi inspiruje svým hnutím heroic a tím vším, co dělá, tak jsem si řekla, že když i Brian, který je pro mě jakoby dokonalý, řekne, že ani on není dokonalý a nikdy nebude, tak jsem si řekla, že v pohodě jako nebýt dokonalá. Nebo to byla samozřejmě jako jenom jedna z těch takových těch kostiček toho skládání té cesty k tomu vymanění se z toho perfekcionismu. Ale jsem teďka teda v té cestě a už nemám tak velké nároky. Už jsem se naučila právě i díky Dayzenu, že je lepší právě vypouštět ty věci, i když člověk si myslí, že by jako neměly být ještě vypuštěné, že ještě to není všechno dokonalé, že je důležité to udělat, protože lepší je nedokonalé něco, než dokonalé nic a já jsem se v tom dokonalém nic trápila strašně dlouho. Já právě jako tu dokonalost vidím v té nedokonalosti. Že ono právě ty věci, které ve finále v nám přijdou často nedokonalé, ať je to nějaký výtvor od dítěte, ať je to v podstatě nějaká malba od Picassa, ať je to východ slunce nebo zatmění slunce, které vlastně by mohlo být jako nedokonalé, protože najednou, když máme zatmění slunce, tak to slunce tolik není, tak ho můžeme brát jako nedokonalé. A to jsou ty věci, kdy za mě bychom se měli radovat právě z takových věcí, které nejsou úplně dokonalé, ale jsou třeba tvořené s láskou, jsou tvořené s nějakým poselstvím, s nějakou misí. A já vlastně tu dokonalost vnímám tady v tomto. Být trošku nedokonalý, nemusím být úplně právě perfekcionalista, nemusím si jít úplně na tu hranu a žít ten život podle svých představ. To je za mě ta dokonalost. Krásně v podstatě je i trošku jako nabádá k další takové mé otázce, jak bereš úspěch. Tím, že máš trošku za mě postavenou jako rovinu výkonnostní, nebo byla tam v životě někdy výkonnostní rovina, jak třeba teďka i bereš úspěch a klidně mě můžeš i říct, jak zbrala ten úspěch třeba 5-10 let zpátky. Protože to docela za mě je důležitá otázka. Myslím si, že je i docela jednoduše položená a často s ní lidé mají problém. Já to řeknu tak, že teď jsem zrovna v momentě v životě, kdy se mi to, co pro mě osobně znamená úspěch, úplně přeskládává a může se to z velké části vlastně nedávné setkání mě s Honzi Vojáčkem, kde ty se zeptal, co je to úspěch a Honza Vojáček řekl něco v tom stylu, že je to ten well-being, ten blahobyt těla i ducha. A já jsem tu chvíli pochopila, další zase ten střípek, jak jsem mluvila tady před chvílí o té své cestě z toho perfekcionismu, kde určitě ještě nejsem na konci, ještě to hodně dlouho bude trvat, ale postupně se tam dostávám. Tak mě tam zase jako přistála další cihlička, že právě já hledám jakoby ten svůj úspěch v životě v tom, co dokážu, v externích validacích, vlastně, které cítí moje poškozené ego, což je velmi typický mechanismus u automatních osobností. A že se na to vůbec nedívám tak, že úspěch je ten well-being, že ten úspěch
je vlastně to jako cítit se dobře ve vlastní kůži, být spokojená, být ráda za to, kde jsem a s kým jsem. A tohle pro mě byl jako hodně velký, výrazný, silný moment, takže děkuju tobě i Honzovi Vojáčkovi, protože bez vás dvou by to jako mě tak jako netrklo. Ještě před pár měsíci jsem ten úspěch jako zcela brala tak, že prostě úspěch je taková ta externí rovina toho, co si jako vybuduješ tím, co děláš. Takže pro mě úspěch bylo právě to mít nějaké tituly, dělat něco, produkovat nějaké produkty, mít nějaké prodeje, mít nějaké úspěchy, mít klienty, kterým pomůžu a kteří mi potom píšou, že jsou moc vděční za to, co dělám, nebo občas mi to píšou třeba i fanoušci na Instagramu nebo do e-mailu, tak prostě, že jako mám ty lidi, kteří mě chválí za to, co dělám, tak to, že je úspěch. Prostě jo, dokázala jsem to, jsem úspěšná, někomu pomáhám. A až vlastně fakt teďka se mi to jako začalo přeskládávat, že to není jenom o tom. A pochopila jsem díky tomu i proč jsem se cítila tak strašně mizerně, jakoby i v momentech, kdy jsem si připadala, že jsem jakoby úspěšná, nebo že jsem jakoby v pohodě v tomhle ohledu. Ale jsem si nepřipadala úspěšná, jsem si připadala jenom jako, že dělám to, co bych měla dělat a mám z toho jakoby ty, že jo, člověk se prostě zajišťuje finančně a tak dále, že jako mám z toho ty externí nějaká jakoby měřítka, která by se dala považovat, že jsou třeba nějaké jako ukazatele úspěchu pro takovou pomílenou mysl. A necítila jsem se ale vnitřně šťastná. Já jsem jako navenek vypadala všechno v pohodě, člověk má partnera, člověk má rodinu, člověk dělá to, co ho baví, člověk prostě má práci, která pomáhá lidem, co víc si může přát. A já jsem se cítila mizerně. Já jsem se cítila strašně mizerně. A to byl vlastně důvod, protože já jsem vyhledala svou novou psychoterapeutku a začala jsem chodit na kognitivně behaviorální terapii, KBT zkráceně. Protože já jsem si říkala, jako tady je něco strašně špatně. Já jako dělám to, co mám dělat, ale cítím se jako totální fail a vůbec necítím v životě úspěch. A jeden třeba takový z dalších jakoby, momentů, kdy mi to došlo, že fakt s tím úspěchem v životě mám problém, je, když se potkala svou bývalou kolegyní právě z té předchozí práce a ona mi jako se mě ptala, jak se mám a tak a říká, no ty jsi taková úspěšná, já tě sleduju všechno, co děláš a já úspěšná, já nejsem úspěšná. A pak vlastně jako až díky tobě a Honzovi Vojáčkovi se mi to všechno propojilo, takže já v tu chvíli jsem opravdu reálně nebyla úspěšná. Ale bylo to o tom, že jsem hledala externí validaci pro své ego, pro svou poškozenou jakoby lásku, sebehodnotu, sebepřijetí, které prostě nebyly na té optimální úrovni. A když jsem tohle pochopila a když jste mi vy dva s Honzou dali odpověď na to, co ten úspěch je, tak jsem jako začala chápat, že opravdu ten úspěch se měří jinak. A od té doby, co jsem se s ním právě setkala, tak to fakt aplikuju, že vždycky se snažím jakoby každý den, večer, když si dělám takové zhodnocení toho dne, tak se snažím i právě říct, jako jestli se cítím úspěšná tady v tomto ohledu, jestli se cítím v rovnováze těla a ducha a vlastně mi to úplně změnilo život, takže děkuju tebe. Není zač. Přišla jsi na to sama. Ano. Asi znáš taky ty momenty, kdy prostě někdy něco řekne někdo a tebe to nejen úplně trkne, úplně to zabrnká na tu strunku v tobě, jakoby promlouval zrovna přesně ten nějaký jako bůh nebo osud v tobě, takže děkuju. Není zač. Bylo mi ctí. Bylo mi ctí. A těší mě to, že jsi na to sama přišla. Vlastně jsem ani o tom doteďka i nevěděl, že to takhle bylo vlastně po tom našem setkání s Honzou. Když jsme byli všichni a když jsme řešili ten úspěch, je to teďka už to pro mě začíná být docela typická otázka, protože v minulosti jsem ten úspěch měl postavený právě na té výkonnostní rovině. Možná velmi podobně jako ty. A jednak to bylo zakořeněno právě z toho sportu, kdy tam prostě úspěch je jenom, když vyhraješ. Tam druhé, třetí místo, OK, ještě možná druhé, třetí místo, ale já jsem to měl postavené vždycky, že jsem chtěl hlavně vyhrát a když už jsem byl už jak první, tak to bylo špatně. A v podstatě velmi podobně jsem to měl dlouhou dobu, protože člověk, nebo já jsem zkoušel různé typy podnikání, hledal jsem právě ten smysl, tu hodnotu, kde budu předávat a vždycky to bylo nějakým způsobem měřitelné. A ten měřitelný úspěch byl vždycky právě v nějakých materiálních věcech, v prodejích, v tom, že uděláš větší obchod, že se porovnáváš s druhým kolegou, s obchodníkem a že bojuješ právě o tady tohle. A v nějaký moment jsem si uvědomil, že to vlastně tkví hodně z toho,
Jednak z toho vlastního ega, že my si chceme něco dokázat, ale taky z toho, že jsem chtěl něco dokazovat jiným. A zároveň, co v podstatě jsem pochopil, takže hodně dokazuju třeba svému otci. Protože jednak to, že málem zemřel, tak byla jedna rovina, ale potom nám to hodně i poškodilo vztah, protože oba dva jsme to tak nějak něčemu vyčítali. On možná víc někde nějakému bohu nebo nějakému osudu. Já jsem to vyčítal zase mu, že nás tak Hmm. nechal. Ani nevím proč, možná to bylo pubertou. Ale potom jsem si vlastně tak nastavil ten mozek, že neustále jsem mu chtěl něco dokazovat. A právě to mě dovedlo i k tomu, že jsem právě ten úspěch měl hodně v těch měřitelných věcech. A čím to bylo, možná i tím, že člověk potom najednou trošku dozrál, dospěl do věku, kdy se mu narodí děti, kdy řeší úplně jinší věci a najednou se mě zlomilo něco jak tobě, když jsme s Honzou třeba dali nějaký námět na to, podívat se na to, co je to úspěch, tak mě to dalo nějaký životní moment, který byl spojený s enormním štěstím a tím, že člověk třeba o někoho pečuje, stará se o něho, že najednou ten čas, který my vlastně investujeme do toho honění, toho úspěchu, možná můžeme investovat trošku líp. A co v dnešní době vidím třeba právě na těch svých svěřencích, že oni jsou třeba hodně obchodníků nebo nějakých manažerů či majitelů firm, kteří právě přesně to mají furt ještě postavené, tak jak jsem to měl postavené já. Možná i proto mě vyhledávají, že ten osud tam byl velmi podobný, že opravdu jsme se honili za něčím, chtěli něco a oni se teďka i učí přesně to, co mně přišlo díky rodině, to, co mně přišlo s dětmi, to, co já jsem pochopil, že pokud budu investovat ten svůj čas jenom do biznisu, tak mě uteče ten čas, který je hodnotnější. A já třeba v dnešní době se snažím věci zjednodušovat, protože my se principiálně z nějakého důvodu snažíme dělat všechno strašně složitě. A když zjednoduším ten svůj čas, tak jsem si zjednodušil i tu svou definici toho úspěchu a v dnešní době už je to pro mě žít šťastný a spokojený život. Být tím tvůrcem toho života a je to vlastně úplně jednoduchá myšlenka. Pokud já budu žít šťastný a spokojený život, tak tam bude právě ta rodina, tak tam budou ty děti, tak tam bude manželka, tak tam bude i to zdraví a tak tam bude ten dlouhý život, který dokážu prožít a nebudu ho právě na konci života přežívat jenom. Takže tak já jsem si zjednodušil svou cestu, zjednodušil jsem si svou definici toho úspěchu a to se snažím i předávat. A to je právě i to, co jsem na začátku vzpomínal, hořet, ale nevyhořet. Nádherně řečeno. Mě to připomenulo knihu od Verči Alister Hoř pomalu. To je Mm-hmm. přesně tady to. Buď můžeme hořet jasným, rychlým, silným ohněm, ale prostě vyhořet jak prskavka, anebo právě hořet pomalu a mě trvalo dlouho, než jsem došla tady do toho, než jsem to pochopila, takže souzním s tebou na 100%. Myslím, že je to i krásné zakončení naší první epizody. Co říkáš, Tome? Já si myslím, že můžeme to ukončit v tomto momentu, že to bude úspěch, že jsme to ukončili v ten správný moment. A myslím si, Ano, nastal Kairos. že i ten čas tomu napovídá, že bylo řečeno, co dnes bylo potřeba říct, že jsme nastínili nějaké střípky toho našeho příběhu, toho, proč vůbec jsme tady a proč se snažíme ty příběhy předávat, proč se snažíme předávat ty naše zkušenosti. A doufám, že ten dnešní podcast nebo tady ten Days and Talks přinesl těm posluchačům nebo těm sledovatelům to, co potřebovali, a byť to bude jenom jedna nějaká myšlenka, tak třeba ta myšlenka se zakoření natolik, že s ní vyroste nějaký fajn strom a třeba to bude potom ten úspěch. Přesně jako já s tím Honzou Vojáčkem a s tebou. Otázka úplně na závěr diskuze a ve mně to úplně zanechalo největší otisk. Takže věřím, milí posluchači, že s vámi něco rezonovalo. Moc děkuji za to, že jste to s námi dotáhli až sem. Tome, tobě strašně moc děkuji za
to, jak se tady otevřel a jak si sdílel tu svoji cestu úplně bez obalu a bez skrupulí. To je přesně ten můj styl. Já to tak mám strašně ráda, lidi, co mě znají, tak to ví, že já jako taky vždycky jdu úplně uh, otevřeně, vždycky do toho a naplno, což si myslím, že taky souvisí trošku ještě s tím výkonem a s takovým jako all in. Ale je skvělé, že jsi opravdu ukázal i tady tuto svoji stránku. Je fascinující, jak moc máme ty naše příběhy podobné, jak moc se jako zrcadlí. A je krásné, že nás to svedlo tady a teď. Takže věřím, že se první epizoda líbila. Věřím stejně jako tom, že to vám posluchačům něco dalo. A budu se těšit na to, že se třeba přidáte do té druhé, ať už ve formě dotazu, nebo se připojíte na ten livestream, nebo se podíváte potom na záznam. A přeji vám, abyste nacházeli ten svůj zen v životě každý den a budu se těšit na příště. Ahoj. Ahojte, taky se budu těšit. Ahoj.